Nedělní odpoledne patřilo ve Tvrdonicích krojovaným. Fašankovou zábavu připravili pro své kamarády z okolí děti a vedoucí z místního folklorního souboru Poměnka. Snažíme se děti především zabavit, aby byla nějaká zábava, a zveme na ní soubory z okolí, zveme na ní naše kamarády, především ty soubory, s kterými máme nějakou třeba blížší spolupráci, s kterými se navštěvujeme během roku na některých dalších akcích. Fašankové odpoledne zahájili děti společným předtančením. Postupně se na tanečním parketě představili jak soubory z Podluží, Břeclavánek, Nechoránek a Dunájek, tak i slovenští přátelé z Kůtů, Borského svatého Jura a Brodského. Soubor se volá Bročánek a tancujeme, alebo vůbec vystupujeme s takým programem, který souvisí s našou obcou, či už jsou to ľudové zvyky, také dětské, alebo tance a tiež piesne. Náš soubor funguje vlastně len krátko, asi taký rok aj 3/4, no a máme tam detičky od vlastně predškolského veku, najmladší má 4 roky, najstarší sú vlastně 9-ci, čiže tých 15 rokov. My sme detský národopisný soubor Břeclavánek z Břeclavy. Minulý rok jsme oslavili 30. výročí, takže už tady na té polužácké scéně jsme poměrně dlouho. A zabýváme se vlastně nejenom teda regionem Podluží, zpracováváme i jiné regiony. Pokud ty děti k tomu chceme přivést, aby to měli rádi a aby nám v tom kroji chodili, tak jim musíme ukázat, že to není jenom to v zákulisí čekat na vystoupení a že nejenom vždycky to musí být perfektní, na jevišti, v řadách, všechno, tak jak my po nich chceme. Já si myslím, že se musíme naučit, že i v tom kroji se můžeme normálně bavit. Dětem a občas i rodičům hrála k tanci dechová hudba Podlužanka. Tak jako na opravdovém dospěláckém plese, ani tady nechyběla bohatá tombola. Zábavné fašankové odpoledne skončilo před 5. hodinou, kdy děti vystřídali dospělí z místní chasy.